Tak, každý hráč má svůj balíček karet. A začíná teda v ruce se 7 kartami a my si snímneme o to, kdo bude začínat. Takže já mám 3. 2. 6. 6, takže začíná hráč po pravici. První fáze vyložení opevňovací karty. Pokud vyloží, tak si za ní hned dobere. Druhá fáze vyložení něčeho dalšího. Plus tak, tohle je královská vlajka. To je karta, za kterou se vždycky dobírá, to znamená, i když už vyložil opevňovací kartu, tak si dobere ještě jednu. Tak, ještě vyložil něco do krajiny, to může být posel, hlídka nebo divoké zvíře. Tak. Vykládám kouzelnici Dagaru. A počkej chvilku. A ve druhé fázi se dá i kouzlit kouzla ze tvrze, což je vždycky ikonka na té kartě. U toho kouzla upozorňuje na to, že to je kouzla ze tvrze. Takže které kouzlo použiješ? Používám posílení prozatímních přátel. Posílení prozatímních přátel, to znamená, že se nám všem zesílí útočná karta o 2 body, protože má, myslím, tuším plus 2, pokud teda nezautočíme zrovna na jeho tvrz. Tak a teď třetí fázi už asi. A útočím na hráče po mé levé ruce. Obou rytířem a útočím na jižní hradbu. Tak. 28. Jižní hradba 28. Tak já mám v tuhle chvíli jediné štěstí, že mám ve svých kartách taky vlajku, takže já můžu vyvěsit vlajku. Opět i hned si za ní doberu. A v tu chvíli ten útočník, ten královský vlastně rytíř se vrací zpátky bez boje, protože má tvrz slouží stejnému králi jako tvrz jeho majitele vlastně. Tak, to je konec třetí fáze tahu. Dobíráš si. A teď jsem na řadě já. Tak, v první fáze zase, jestli mám opevňovací kartu, tak si vyložím. Mám tady jednu opevňovací kartu bránu, takže vyložím, doberu za ní. V druhé fázi můžu něco vyslat do krajiny, takže se podívám, jestli mám nějakýho posla, hlídku nebo divoký zvíře. V tomhle případě do krajiny vyšlu něco, nebudu říkat soupeřům co, vysílám do krajiny. Tak a mám tady kouzelníka, ale ten tedy nemá žádný kouzlo, který bych mohl použít teď. No, mohl bych použít to jedno, jo, ale nepoužiju. Zaútočím útočnou kartou na soupeře po levici. A ještě bych tomu měl říct, že tady já můžu klasickou kartou zaútočit na hráče po levici nebo pravici. V momentě, kdyby to byl divoch nebo létající tvor, tak bych mohl zaútočit i na soupeře naproti, nebo prostě kdyby nás hrálo 10, tak na všech 10 soupeřů. Takže teď útočím teda na soupeře po levici útočnou silou 17 a to na bránu. Takže já tady mám holubí bábu a holuba. Takže tím pádem má všechny karty jakoby univerzální, nebo chovají se ve tvrzi univerzálně, takže může použít jakýkoliv obránce z tvrze, aniž by se zvýšila síla. Jo, a ještě jsme zapomněli, protože vlastně kouzlil, posílil mi kartu, takže to není 17, ale 19. Dobře. A ty teda něco proti tomu vytáhneš. Takže já tady citlivku. Obranná síla 18 proti 19, takže ještě jeden bod mi zbývá, což dorazí třeba blankem, který mu zbyde 12, což je nadpoloviční většina, takže přežil. Tohle si můžeme vzít, tyhle ty karty si teda vyhodíme nebo odstraníme. A to je konec mého tahu, takže si dobírám kartu a
teď hraje soupeř po levici, takže první fáze opevňovací, jestli má nějakou opevňovací kartu, nemá v druhé fázi, jestli má nějakou +1 kartu, nebo nějaký posly, nebo něco do krajiny. A do krajiny? A to samozřejmě je nevýhoda, když se řekne hnedka, co to je za kartu, pokud teda zrovna neblafuje. Takže jestli to je posel nebo divoký zvíře. A do krajiny posílám tady. A do krajiny vysílá horského tala, což pro nás zase znamená, že v momentě, kdy na ní zaútočíme, tak vlastně než se dostaneme ke tvrzi, tak na tu útočící naší kartu zaútočí horský tal, to znamená, nejdřív budeme muset vybít jeho. Takže něco v druhé fázi, nebo už budeš útočit? Budu ještě útočit. Takže útočit třetí fáze a... Zaútočím na hráče po své levé straně na východní hradbu. Takže útočná síla 4 plus 2 zase za kouzelnici, která posílila kouzlu kartu o 2 body, takže má vlastně útočnou sílu 6 plus má jed. Takže pokud nemá lékařku, tak pravděpodobně s kým se utká, tak ten zemře. Já použiju Blanka. Ano, takže... ty jsi říkala na kterou hradbu? Východní. Východní hradba. Takže tím pádem se zdvojnásobuje, takže to je útočná síla, vždycky se zdvojnásobuje jakoby z té útoční síly, to znamená tady je, nebo z té karty, takže 4 x 2 je 8, plus teda ty 2, takže 10. 10, ona má obrannou sílu 13, 3, protože tam jed, tak i když ten má teda protijed, ale stejně zemřel, protože mu zbyly jenom 3 síly. Tak, tím pádem si vemte mrtvoly. To je konec tahu, takže ty si dober kartu a hraje další hráč. Takže první fáze zase opevňovací, takže jedna karta se vyloží, dobere. V druhé fázi, jestli chceš do krajiny, posly, hlídky, divoký zvířata. Tak. Ještě něco do krajiny, +1 karty. Vlajku taky si vyloží, takže si dobere jednu kartu a tím pádem už jsme vlastně sloužíme stejnému králi, takže soupeř, co dřív použil královského rytíře, vlastně teď může ho maximálně použít proti soupeři naproti, kterýmu se zatím s ním nedostane. To by musel porazit mě nebo soupeřku po pravici. Tak. Tak a já zaútočím na soupeře po své levici, na jeho severní hradbu. Tak, 21 na severní hradbu. Tady už se mu +2 nezvyšuje, když je to kouzlo, protože útočí vlastně na tvrz. Tím pádem to není posílení přítele. Takže 21 na severní hradbu. Kam soupeř to má nějaký komplikovaný. Takže ještě 21 bez 9 je 12. 12. Takže ještě 12. No, a umřeli oba. Jo, umřeli oba. Všichni teda. Jo, tak. Všichni padli. Ty si dober kartu jako ukončení tahu a hráč po pravici začíná. Takže opevňovací. To ne, beru si za jednu kartu v tom. Za posla. Takže teď už víme, že tohle je posel. Posla. Nechávám kouzlo posílení prozatímních přátel. Dobře, takže to platí další kolo. A útočím.
lurem na hráče po levici. Jo, tak lur je karta, která vlastně proniká do zvířete, pokud mám nějaké ve tvrzi, pokud ne, tak by ten lur vlastně umřel. Tak, no jenže já ve tvrzi zvíře mám, což v tuhle chvíli pro mě znamená, že lur se dostal do psa, hnedka se zdvojnásobí síla, takže útočná síla nebude 3, ale 6 a já musím psa ve své tvrzi zničit 6. Naštěstí tady mám Ankata o síle 15, což znamená, že mu zbyde vlastně 9 a tím pádem přežije. Takže jsem přišel akorát od psa. Tak, dobírám kartu a teď já. Takže první fáze opevňovací kartu vyložíme severní hradbu. Dobereme kartu. V druhé fázi, protože tady mám posla, tak už všem teda oznámím, že to je posel a doberu za něj kartu. Teď si to promyslím a udělám ještě to, že vyšlu další kartu do krajiny a teď musím něčím zaútočit. Trošku mi ty karty nevyšly, takže zaútočím na hráče po levici. 8, útočnou silou 8, ale protože kouzelnice přidává přátelům +2, takže silou 10. Zaútočím na soupeřku, ale protože ona má vyloženou kartu, která vlastně převrací ty hodnoty, takže ona útočí 20 na moji 6, tím pádem mě vydrtil, aniž bych se dostal vlastně ke tvrzi. Takže jsem mrtvej, bohužel jsem jinou kartu použít nechtěl. Tak, dobral jsem si kartu a hraje. Tak já si vezmu kartu za posla a zaútočím na západní hradbu u svého protihráče. Takže na mě na západní hradbu, protože je to jezdec, tak tím pádem automaticky o polovinu se sníží, takže to je chyba soupeře, takže má jenom 6, plus teda 2 síly za kouzelnici, takže má 8 sil. A protože já na západní hradbě mám Blanka 13, bez 8 je 5, to znamená, že padly obě 2 karty, ale soupeř mě nedobil. Tak, konec tahu asi, takže ty si dober kartu a hraje další hráč. Takže opevňovací kartu, jestli máš nějakou... Nemám a vezmu si za posla. Takže za posla. Jestli máš něco na vyložení v druhé fázi, posly, hlídky, divoký zvířata, kouzly, ty si chceš v druhé fázi. Nechci. Rovnou zaútočím na protivníka napravo. 17. Na kam útočíš? Jdu nejdřív přes horského tala. Jo, vlastně tam je horský tal. Jasně, takže tím pádem je to jasný, protože má 15, plus by měl teda ještě +2 od kouzelnice a horský tal by útočil 20 bez 17, takže se vydrtí ty 2 karty, takže tal zničený, kartu si taky odlož mezi mrtví a to je konec vlastně tvýho tahu, ty si dober kartu a hraje další hráč, kdo je na řadě. Tak já dobírám posla. Vykládám si. Posílám do krajiny. Tři karty. A útočím. Používám na další kolo kouzlo popletení soupeřů. Popletení soupeřů znamená, že ten, kdo zaútočí na
tvrz hráče, tak vlastně nevybírá útočnou kartu nebo útočící kartu, ale majitel té tvrze si vybírá ze 3 karet. Tak, no. Tak a útočím na hráče po mé levici. A útočím na západní hradbu. Do 4. Západní hradba, 4 a má jet. A v tom případě já udělám to. Už vím jak. Jenom předtím řeknu, hráč mohl samozřejmě zaútočit na mý karty, protože to divoch mohl zaútočit na mý karty v krajině z nějakého důvodu. Nechtěl, útočí teda na mou tvrz a já použiju přítele, což je karta, která vlastně odláká útočníka k jiný tvrzi. Teď jde o to, ke který tvrzi, takže všichni 3 mý protihráči si snímnou, aby se zase s ním rozhodlo, kdo bude mít nejnižší číslo, tak na toho vlastně k jeho tvrzi odláká přítel tu kartu. Takže kdo má jaký číslo? 6? 2? 5. Takže k terce. Takže 4. Západní hradba a má jet. A já mám vlastně tu bábu takže a tam, ano, holuba. takže můžeš použít jakoukoliv kartu na západní. A bráním se tímhle. Tak a to je dobrá karta, protože sice má jet 1, ale Blank má protijet. Takže přežil, Blank to přežil a útočná karta padla. Hráč si dobere kartu za ukončení tahu a jsem na řadě já. Tak, já tady mám, zase to můžu prozradit, 2 posly, to znamená doberu 2 karty za posly. 1, 2. Teďkon. Můžu dát něco do krajiny, ale můžu i něčím zaútočit. Tak já bych nejraději zaútočil na soupeře po pravici, jenže díky té kouzelnici se mi to teď zrovna nehodí. Takže zaútočím na soupeřku po levici a zaútočím drápavcem, síla 13 a zaútočíme na jižní hradbu. Jo, takže obrana 13-13, vydrtili se, takže odložíme mrtvé. Já ukončuju tak tím, že si doberu a hraje soupeřka. Tak já si obraňuju. Takže bránu, tím pádem si za to dobere kartu. Beru si kartu za posla. Za posla si bere, chceš něco ještě vložit do krajiny? Nebo kouzlit? Nebo přejdeš do útoku? A přejdu do útoku. A zaútočím na hráče po mé levici. Na bránu. Takže útočná síla 5 na bránu. Protože tady má vyloženou bránu, tak se odečítá 1 bod rovnou, takže útočná síla 4. A protože má na bráně 13, tak vlastně jí 9 zbylo, takže bez problémů. A tenhle je padnu, toho si odlož. Tak, to je konec tahu, takže si dober kartu a hraje další hráč. Já neopevňuju. Vykládá Beru si kartu za posla. A zaútočím na soupeře naproti. Pokud útočí na mě, tak musíš letcem nebo divochem. Pokud divochem, můžeš napadnout, že jo, mý karty v krajině. Takže to A jsou... útočím na severní hradbu.
Takže útočná síla 14 na severní hradbu. Já naštěstí mám na severní hradbě, takhle mám tady vloženou kartu severní hradby, ale tím, že to je letes, tak ten to přeletí, takže 14 zůstává. A já tady mám teda obrannou sílu 15, takže tím pádem jsem vydrtil hadivce. Odkládáme obě karty jako mrtvé. Tak to je konec tahu, takže zase dobrat jednu kartu a hraje další hráč. Tak. Já si dobírám 2 karty za posly. A hlídkou napadám soupeře po mé levici a napadám tuto kartu. Takže tahle karta. Tak nyní si zkontrolujeme tím, že má hlídka vyšší úroveň než můj posel, tak hlídka odhalila mýho posla. To znamená, má právo zaútočit, když chce, a protože chtěla, tak má sílu 12. Já mám obranu 14, tím pádem zemřeli oba vlastně jezdci. Karty si odložíme. Tak a dál útočím. Na hráče po mé levici 7 na východní hradbu. 7 na východní hradbu. Tak, já teď mám výhodu, že tady mám vlka, což je univerzální karta. Oznamuju, že Klevan používá kouzlo vlkodlačí dech, což znamená, že se mu strojnásobuje obranná síla na 15, útočná síla 7, 15 bez 7 je 8, takže vlastně přežil, protože ten vlk by nepřežil, jenom kdyby mu vlastně klesla zbytek síly na 2 nebo 1. Takže přežil. Tak, nic se mi nestalo. Soupeř přišel o kartu, dobral a hraju já. Tak, já v první fázi opevňovací karty nemám. V druhé fázi teda vyložím +1 kartu, za kterou si doberu. Tak, potom tady mám posla, takže za posla doberu taky kartu. A teď bych se mohl odvážit zničit soupeře, co má kouzelnici. To bych mohl. Tak, já udělám to, že kouzlem opět dávám vlkodlačí dech vlkovi a ze 3 karet si soupeř, který použil kouzlo popletení soupeřů, si může zvolit kartu, jo, a to je hezká karta. Takže útočím na severní hradbu a útočím silou 2. Křídla sobě nepotřebuje a má rozežírač, takže já si můžu vybrat, jestli prvního soupeře, který proti ní půjde, zničím jenom rozežíračem, nebo jestli budu bojovat. Severní hradbu říkáš, jo? Takže uvidíme. Ano. Má 2, jo? Má 2, ale má rozežírač. Takže bude mít 4. 4. Tak, otroka v tom případě musí zničit rozežíračem, protože jinak by zemřela. Takže toho automaticky ničíme a 4 a proti 14, takže lidi by drtil, aniž by zemřel, takže jemu karta zůstane. Fonseana zemřela a to je konec mého tahu, takže já si doberu kartu a hraje další hráč. Takže já si beru kartu za posla. A vykládáš něco do krajiny nebo nevykládám. ne, útočíš? A útočím na soupeře po mé pravici.
Jo, má teda hadího muže, to znamená, že může použít kobru, takže tohle stačí jenom ukázat a útočíš na koho? Na mě? Jo. Tak kobra znamená, že vlastně se dostane automaticky do tvrze a napadne jednoho tvora z mých. Takže Toront. Toront automaticky má útočnou sílu 2, což znamená, že ji Toront lehce zničí, ale tím, že je jedovatá, tak a já nemám lékařku žádnou, tak Toront umírá i tak. Takže si vezmeme karty, já jsem přišel od Toronta, to je konec tahu, takže soupeřka si dobere kartu a hraje další hráč. Tak já vykládám opevnění. No. Takže si dober kartu za opevnění. Opevnění vlastně zvyšuje o +1 všem hradbám. Ještě vykládá kartu. Tak a už budu. Za posla jsi si dobírala, jestli to je posel? Jo. A zaútočím na hráče po pravici. A to na východní hradbu. Na východní hradbu. Takže zase je to jezdec, to znamená, pokud útočí na hradbu, Na bránu. tak to je pozdě, takže tím, že útočí na hradbu, tak se vlastně snižuje o polovinu ta síla. Takže síla 8, jakou hradbu si říkala východní? Takže 8 na východní hradbu. A jelikož mám stále. Jo, takže máš univerzální všechny karty. Tak. Stačí nějakou 8. Jo, takže 9. Takže se vydrtili, umřel, odložte si bojovníky, konec stahu, takže si dober kartu a hraje další hráč. Tak, já dobírám 2 karty za posly. Posílám si do krajiny další kartu. Pro toto kolo dávám posílení prozatímních přátel +2. A útočím na hráče po mé levici a dáme 11 na východní hradbu. 11 na východní hradbu. Tím pádem mě nezbývá nic jiného, než použít kouzlo vlkodlačí dech. Tím pádem má 15, je univerzální, takže 11 bez 15 je 4, pořád 4 je větší polovina z 5, takže přežil a zabil vlastně Ankata, aniž by zemřel. Takže tím pádem to je konec tahu. Teď si dober kartu a hraju já. Já teda za posla doberu 1 kartu. Tak a zaútočím. Já potřebuji zničit soupeře. A využiju toho, že dal posílení prozatímních jev. Takže já zaútočím na hráče po pravici a zaútočím tím, že dám kouzlo vlkodlačí dech, tím pádem 15 a zaútočíme na východní hradbu. Východní hradba +3, to znamená 15 bez 3 je 12, takže 12 jenom. To bylo 12. Umřeli. Ano, umřeli oba dva. Tak, to je můj konec mýho tahu, takže já si doberu kartu a hraje další hráč.
já zaútočím na hráče po mé levici, na na východní hradbu. Na východní hradbu silou 6 plus 2, takže 8. A vysílám kouzlo modrý blesk. Vyšle modrý blesk, která má tady taky 2 body. Takže na jakou hradbu? Východní hradba. Takže já použiji netvora, který ruší kouzlo. Ano, je to tak, takže modrý blesk v tomhle případě nefunguje. Takže už nefunguje ani kouzlo od kouzelnice, takže tím pádem má útočnou sílu 6 a východní hradba. Takže ještě tady má opevnění vlastně plus 1 bod, takže 5. A ten Thanga má 10, takže vlastně Klevan zemřel. Teď jde o to, jestli má... Jo, tenhle vlastně to je netvor, to není člověk, takže umírá automaticky. Má 10, takže taky padnul. Odlož si. A to je konec tahu, dobere hráč kartu a hraje další hráč. Rovnou si beru 2 karty za posly. A zaútočím na hráče napravo. A to na východní hrad. Na východní hradbu 16 plus teda 2 za kouzelnici, což je 18 na východní hradbu. Takže ty máš zase univerzální. 18 bez 8 je 10. A 10 bez 5 je 5, i když je teda s jedem, tak ale boj se jako vždycky dobojuje, takže ještě 5. Nebo? Jo, 5, takže jeden zbyde, což je málo, takže zemřel i tenhle, takže všichni tyhle ty padly. Tak, hráči si seberou mrtvoly. Konec tahu, takže si dober a hraje další hráč. Tak já dobírám 2 karty za posly v krajině. Napadám hlídkou hráče po mé levici. Tak, posel 5, hlídka 4, to znamená posel vlastně nebyl prozrazen a teď já mám možnost zaútočit, kdybych chtěl na hlídku. Ale protože to se mi nevyplatí, posla potřebuju a ten by mi zemřel, tak to nechám být, takže nic se nestalo, hlídka mě jakoby neobjevila. Tak, co dál? Tak, točím na hráče po mé levici, na bránu, tamhleským městcem, útok 16. Takže já mám bránu plus 3 vyloženou, takže to je už 16 minus 3 je 13. Tady ta brána se mi nepočítá, protože ještě vyložená není. No a na bráně mám jenom Klevana, takže musím použít kouzelníka s tím, že teda vrhá modrý blesk, takže 13 bez 5 je 8 a bez toho blesku bez 2 je 6, takže ještě 6. Protože už nikoho tak na bráně nemám, tak se to zdvojnásobuje, takže má 12. A já to udělám tak, že použiju Horala 8, takže ještě 4. A 4 dobil ho Ankat s tím, že mu zbylo 11, takže přežil. Takže tady teď si odložíme. Tak. Já si beru nakonec kolo. A já si tedy vyložím další bránu. Za to si doberu kartu. Tak a teď za posla si vezmu kartu. Teď tady mám divocha. Můžu tedy, protože je to letec, můžu zaútočit na kterýkoliv soupeře. Ale protože nebezpečný je soupeř po pravici a divochem můžu zaútočit na jeho karty, tak zaútočím silou 10 na tuhle vyloženou kartu.
A já jsem zrovna trefil hlídku. To jsem nechtěl, no ale tak bohužel. No. Takže 10, bez 10, no. Oba jsou mrtví. Tím jsem si moc nepomohl, ale doberu teda kartu a hraje další hráč. Tak já se vezmu kartu za posla. Já se otočím na hráče po mé pravici, na severní bránu. Na severní hradbu. Takže útočí 3, plus teda, protože hráč po pravici má stále funkční kouzlo, protože nedal kouzelnici zpátky do tvrze, nebo nezakryl si ji. A naposledy používal posílení o 2, takže má 3, 5. 5. Na severní hradbu já mám teda plus 2, to znamená, je zpátky na svých 3. A protože já tady mám stopařku, obranná síla 7, zbydový 4, což je nadpoloviční většina, tak pes padnul, aniž by mi zničil jakýkoliv tvora ve tvrzi. Konec tahu, takže si dober kartu a hraje další hráč. Opevňovat nebudu. Vyložím kartu plus 1. A zároveň si beru 2 karty za posla. Takže celkem 3 karty. A teď se útočím na hráče po pravici. A útočím na bránu sílou 16. 16 na bránu, tady je vyložena brána, plus teda nejprve teda vezmeme kouzelnici plus 2 body, takže to bude 18, brána, tak bez jednoho bodu, takže 17. Takže já mám tady. Takže univerzální karty. Minus 17 bez 6 je 11. Bez 3 je 8. No, ještě musíš. A ještě útočím tady těmi 2 kartami. 8 a bába je bez jednoho, takže 7. Bez jednoho holub je 6, takže jezdci zbylo 6, což je méně než polovina, takže jezdec umřel. Umřeli všichni ve tvrzi, to znamená, i když má hráčka tady něco vyloženého, tak je to předplatný, takže se ukončuje vlastně má dobitou tvrz, takže hráčka prohrála a soupeřka, nebo ten, kdo vyslal koně, tak dobírá vlastně 2 karty, protože to byl tvrz, takže místo 1 na konci to bere 2. Útočím na hráče po mé pravici, 11 na západní hradbu. Tak a protože tady je opevnění plus 1 bod, tak automaticky se to o ten bod snižuje, takže 10 na západní hradbu. Tak, ze západní hradby 8, takže už jenom 2. 2. A nebo 4, pokud nemáš. Nemám, Takže 4, ale protože on vyslal vlastně 15 obrannou sílu, bez 4 11, takže přežil. Takže jim zemřeli akorát tady ty 2 tvorové, to je konec tahu. Já rozdělám. Tak a hraju já. Opevňovací kartu nemám. Za posla doberu 1 kartu a zaútočím. Já zaútočím na soupeře po pravici, to pro mě znamená, že on si může vybrat 3 mých možných potenciálních útočníků, takže vytáhni, kdo na tebe zaútočí. A to je slušný, takže 10. A my zaútočíme 10 na bránu. Deset na bránu, takže 10 na bránu. Takže ještě 7. A Anka to dodělal a přežil, protože má víc jak půlku. 8 mu zbylo. Jo, je to tak. Takže jsme zničili jenom psa, dobírám kartu na ukončení tahu a hraje soupeřka. Tak já opevním.
Doberu kartu za opevnění a zároveň 2 za posly. Chtěl by to nějakého žáře, ano. A zaútočím na hráče po mé levici. Tak ze 3 karet si bude vybírat jedenáct. A kam útočíš? A útočím na severní hradbu. 11 na severní hradbu, protože má +1, tak je to vlastně -1, takže 10 na severní hradbu. 10 na severní hradbu, takže navzájem se vytratili. Jo, ano. Nepřežil. Tak, dober kartu. Tak hraju já, takže já si stavím hradbu, dobírám kartu za hradbu, dobírám si 2 karty za posly a útočím hlídkou na hráče po mé pravici a zkouším útočit na tuto kartu. Takže útoč nás, co tam je? Posel 2, hlídka 5, takže hlídka objevila posla, to znamená útočí silou 6 proti obrání 8, takže se vydrtili. Tak a dále útočím na hráče po mé pravici a útočím tady tou kartou. Honchrinchrutem. Ten zaskřehotal. Takže pokud skřehotá, tak všichni hráči musí rozdat všechny psy, kteří utečou jakoby do bažin s tím Honchrinchrutem. Nebo který odláká. Se nemám. Nemáš. Ty taky nemáš žádný, takže jenom s mým psem vlastně uteče nebo zmizí, takže mě zničil psa a sám se taky zničil, nebo zmizel. To je konec tahu, takže hraju já. Tak a já si dám za posla 1 kartu a zaútočíme jezdcem, jezdkyní. A jo, protože tam bych musel dát na výběr útočníka, tak zaútočíme silou 12 na bránu. A protože ty máš bránu +1, tak je to vlastně síla 11. Je univerzální na všechny hradby. Tohle je brána. Jo. Takže silou 11. A já využiju přítele skřítka. Ano, tak v tu chvíli my si tady losneme se soupeřem, ke komu vlastně jezdkyně přijede, ke komu jí odláká. Takže já dám 3. 4. Takže ji odlákal ke mně, což znamená, že ta samozřejmě na mě nezautočí, když je moje. Takže si ji vracím zpátky do karet, skřítek zmizel, takže to si odlož. A pro mě je to konec tahu, takže beru 1 kartu a hraje další hráč. Neopevňuju, ale beru si Za kartu posla. za posla. A zaútočím na hráče nalevo. A to na severní hradbu. A ano, ze 3 karet. Už si vybírám. Jakou jsi říkala severní hradbu? Severní.
Takže protože je to letec, tak vlastně přeletí hradby, takže tomu neublíží. Takže 12. Severní hradba. Takže já dávám otrokům svobodu. To znamená, že se otrokům strojnásobí síla, ale jenom proti soupeřce napravo. Takže 9, zbývá 3. Nemám, takže dvojnásobek je 6. A Blanko dodrtil a měl nadpoloviční většinu, takže přežil. Takže přežil. Tak. Vybíráš. Tak, vykládám stíniče do krajinky, beru jednu kartu, pak beru 2 karty za posly a útočím. Kouzelnice něco kouzlí? Kouzelnice, ano, ta kouzlí popletení soupeřů pro toto kolo. Popletení soupeřů a já útočím na hráče po mé levé ruce. Na východní hradbu 10. 10 na východní hradbu. Tak tím pádem já dám 14. Jsou oba mrtví. A já si lížu za kolo. A já teda zaútočím na tebe a zaútočím 12 jezdec na bránu, to znamená -1, takže 11. Na bránu. Jo, takže oba mrtví. 13, 11. Tak, ukončil jsem kolo, takže si doberu, hraje soupeř. Já si beru kartu za posla. A útočím na hráče nalevo. Na bránu. A musíš Ze to... 3 karet vybírám. Mám kouzlo. Ach. Tady ty jo. Tak já chci tady toho kluka. Takže 4, na bránu si říkala? 4 na bránu. Takže Ankat ho zabil a přežil, protože má 15. To je mrtev. Dobíráš. kartu. Tak, já odkrývám stíniče, beru si jednu kartu, beru si 2 karty za posly a útočím, vyvolávám kouzlo popletení soupeřů, nechávám a útočím na hráče po levé ruce. 16 na východní hradbu. 16 na východní hradbu. Tak tím pádem já ti oznamuju, že můj loupežník tě přepad dřív. To znamená 6, 8, takže jsme se vypětili. Padly obě karty. To je konec tahu. Já si dolízávám. A já si vezmu teda jednu kartu za posla. Tak, já útočím na hráče po pravici, tím pádem dám na výběr ze 3. To z těch 3 teda. Takže vyber jednu. Jo, takže
útočím 10 a útočím na bránu. Zase brána, jo. Loupežníky vydrtil, než došla k tomu. Jo, oba dva mrtví. Ano. Tak, nabírám kartu. Hraje další hráč. Tak já opevňuju. A ještě dám do krajiny. 2 karty, jo. A zaútočím na hráče v pravici. Překvapivě. Budu útočit na jižní hradbu. Jižní hradba 17. Tak, já mám výhodu, že mám teda 10, takže to je o 7. A ještě teda Klevan vrhá modrý blesk 2, takže to je o 5. Plus obranná síla 5, takže je to vyrovnaný. Útočník je mrtev. Ty odložíme. Tak, konec stavu dober. Tak. A já beru 2 karty za posly v krajině. Pro tuto kolo kouzlím posílení prozatímních přátel. A můj fakír obětuje ptáka a vysílá ohnivou kouli proti hráči po mé levé ruce, takže ho požádám, aby si... Tak já v tu chvíli musím všechny karty, které může ta ohnivá koule zasáhnout, což z těchto 3 jsou vlastně tyhle ty 2. A tadyhle z těch jsou vlastně všechny tady ty může zničit, takže já to udělám takhle. Tohle je všechno, co mám ve tvrzi. A tu, kterou zasáhne, tak tu zničí. Pravděpodobně. Tak, ohnivá koule zničila Alkata. Tak já si zpátky vyložím, co bylo na stole. Tak, vrátím si tuhle kartu. Tak a útočím. Jinak ještě já řeknu jenom, protože to kouzlo je jakoby okamžitý, tím pádem toho kouzelníka už si můžeš schovat, protože to není kouzlo na celý kolo, ale to je jeden útočný akt. Útočím 11 na západní hradbu. Takže a na mě, jo? Na tebe, na hráče po mé levici. Tak 11, což mě zachránilo teda, protože já mám ve tvrzi posledního bojovníka, ale shodou okolností je na západní hradbě a shodou okolností má teda naštěstí 14, to znamená zemřeli oba 2, ale tvrz zatím nebyla dobyta. Tak konec stavu dobírá. Teďko já teda beru za posla a teď mám možnost buď zaútočit Lenarkou nebo vrahem. A jelikož vrah tady ještě nebyl použit a jelikož já asi brzo zemřu, tak zaútočím vrahem, ať je to aspoň vidět na videu. Takže zaútočím, musím na tebe. Nemusím. To bych mohl. Tak já zaútočím na hráče po pravici a zkouším se teda dostat do tvrze. Je to vrah, to znamená v tuhle chvíli on, pokud má na bráně hlídku a vyšší nebo totožné úrovně vrahovi, tak mě odhalí dřív, než se dostanu do tvrze. Máš hlídku 4 a víc na bráně?
Nemám, mám tam psáno. Ale je to hlídka? Ne. Jo, tak nic. Tak tím pádem jsem se dostal do tvrze, to znamená, ty mi musíš dát 3 karty na výběr. 1, 3. 3 karty, no. Tak, to jsou jakoby karty, ke kterým se vrah dostal a jednu z nich může zabít. A vzhledem k tomu, že tyhle jsou teda slabý, tak on zabije otroka a v tu chvíli se mu ještě zdvojnásobuje automaticky útočná síla, takže mám 10. A už teda neurčuju hradbu, protože už jsem ve tvrzi, takže 10. 10. Takže my uděláme... Ti toho otroka dám na hromádku mrtvých. 13. Jo. Tak, konec tahu, takže já si doberu 1 kartu a další hráč. Tak, nejdříve mu kartu zaposlat. Tak já útočím hlídkou. Tak a tohle je skupinka, to znamená, že ta hlídka byla vyložena jakoby v hromadě a skupinka, i když jsou to vlastně 2 hlídky, tak skupinka zaútočí vždycky na 1 kartu, takže na kterou, tady na tu. Tak, musíme se podívat tím, že tady je hlídka úrovně 10, posel 2, takže jasně byl objevený a tím pádem teďkon vlastně se vydrtí 2 karty pravděpodobně a 1 přežije. Můj má obranu 8. Obranu 8. Ty to zřejmě vyřešíš tak, že zaútočíš 4 kartou první. Jo, takže tady ty 2 karty se vydrtily. Si můžu podívat. A pes přežil a protože pes nemůže být sám jakoby v krajině, tak v příštím kole ho musí buď to k němu dodat jinou hlídku, anebo vrátit do tvrze. Tak. Tak. A ještě bych útočila na hráče. Tím na mě. A to na bránu. Tak. Útočná síla 12. A tím, že vlastně je tam kouzlo posílení soupeřů o 2 body, takže je to vlastně 14. Ale já tady mám 4 body jakoby obranu brány, takže se 14 jdeme na 10. A protože já nemám na bráně nikoho, tak se to zdvojnásobuje na 20. Bez 12 je 8. Víc nemám. Takže 8 je nadpoloviční většina vlastně z té síly, to znamená jestkyně mi dobila tvrz, přežila. Já v téhle hře bohužel končím a ty si dobíráš 2 karty za dobytí tvrze. Já v téhle hře nechám vlastně, jediný co nechám, tak je stín, který můžou použít ostatní hráči. Jinak jsem skončil. Tak. Další na tahu. Tak. Já beru 1 zahlídku. Vyvolávám kouzle zlo popletení soupeřů. A útočím na hráče po mé pravé ruce. Barbarem útok 16 a útočí vždy na severní hradbu. A jelikož nemá víc soupeřů, tak útočí jenom na toho jednoho jediného. Na jakou hradbu se hodí? Na severní, může jenom tam to brát, co brání. Takže tím pádem plus 2, takže 14, plus 1, takže 13, takže útočí silou 13. Silou 13. Jo, takže se vydrtily karty. Konec tahu, takže... A já dobírám.
Já použiju opevnění. Beru kartu za posla. Přidávám hlídku k psovi. Tak a zaútočím na jižní hradbu. Musím dát na výběr. Ze 3 kart. A kamže točíš 12? Takže má polovinu. Takže 6. Protože to je jezdec. 6 a 6. Co se dá dělat? Se vyřachali. Jo. I když já mám doktora +1, to nepomůže. To nepomůže. Takže oba dva mrtví. Protože to byl netvor. Tak, já stavím. Tak, beru za posla. A útočím. Jedenáct na severní hradbu. 11 na severní, takže 9, bez 1 8, takže 8 na severní. 8 na severní. Takže ještě jeden. Ještě jeden a použiju trpaslíka. Jo. Já dolízávám. Já nestavím. Beru za posla. Máš jenom jednoho. Za druhého posla. A zaútočím na soupeřovo severní hradbu. Vybrat 3 kart. Severní, jo? 5. 5. A tam mám +1, takže 4. 4. A 4. Takže jeden ještě a trpaslík ho dobil. Přežil. Tak. A já si lížu za posla v krajině. A zaútočím. Zaútočím žhářem. Tak, protože je to úroveň 1 žhář, tak může zničit jednu kartičku dřevěného opevnění. A dřevěnou opevňovací kartu, takže si může vybrat, kterou chce. A já chci zničit severní. Tak. Severní útočí na severní 1. Tak, s 1 na severní, protože to je opevnění, tím pádem zemřel. Tak, konec tahu. Dolízávám. Tak já si beru za posly. A útočím
na bránu. A vyber 3 karty. Tak, já si zvolím. Tu třetí si nemohla vybrat, tak tu. Takže 6 na bránu. 6 na bránu. Na bránu, takže 4. A 4. Můj stínič má o 2, 4, 6 víc, takže mu zbyla nadpoloviční většina, takže přežil. Tak já si lížu za osla v krajině. A zaútočím, protože jsem dal svobodu otrokům proti tobě, už někdy na začátku, tak útočím 6 na severní hradbu. Takže -1, takže 5. 5 na severní. A já půjdu proti mágem. A posílám modrý blesk. Ano, takže -5 bodů, takže je mrtvej, aniž by se bojoval. Tak konec tahu. Tak já si vezmu zaposly a vyšlu hlídku. A tuto kartu. Poslal 6. Hlídka 10, takže jo. Zabili ho a já si dolízám 2 karty, ale můžu vzít jenom 1. Páček mi jich víc nezbývá. A teď útočím zase na bránu. A už vybírám. Takže 6. Takže ještě 4. A ten ho dodělal. Přežil, protože mu zbyla víc jak polovina. Tak. Já už nemám odkud brát. Kládám kartu do krajiny. A útočím na tvou severní hradbu. 5. Takže 5 -1 na opevnění, takže 4. Takže jestkyně ho zničila a přežila. Takže já si dolížu poslední kartu. A zaútočím opět na bránu. Tak já vybírám. Je to hrolka, útočí na bránu, jo. Já mám fakíra, stínič, 2, 4, 6, plus 3 je 9. Zabilý a zbyla mu více jak polovina. Zabili, jo. Tak, hraju já nemám odkud brát. A útočím na tebe. A útočím na tebe. No tak třeba severní hradba 2.
Tak, vyzničeno. Tak, já útočím. 2, 4, 6. Takže 10. 10 na severní hradbu. 10 na severní. Takže bez 1 je 9. 9 a pošlu psa. 6. 6 a ještě jednoho psa a potom sešlu modrý blesk. Takže to bylo kolik? 10, 9, bez 6, teda 6, 4, modrý blesk, takže mrtvý. 2 psi zemřeli. Útočíš. Tak já si stáhnu karty z krajiny. To znamená, že tyhle 4 může tedy použít až v příštím kole, ne teď, ve tvrzi. A zaútočím na jižní hradbu nepřítele. Sedm. 6. Já tam nikoho nemám, takže mám dvojnásobek. Vydrtilý a ještě ti přežiju. A u mě je to konec, protože mě zbývá jediný Album Frutíř a ten na tebe nemůže zaútočit kvůli vlajce. Takže máme vítězku a 3 poražení.